Dobrý večer, jsme rádi, že jste přišli. Rád bych tu přivítal především Jana Němce. Dneska se budeme povídat o jeho románu, možnosti milostného románu. Jana Němce asi není potřeba nějak příliš představovat, ale jenom tak pro přesnost je to spisovatel, redaktor nakladatelství a časopisu Host. Za román Dějiny světla získal cenu Evropské unie a loni vydal autofikční knihu Možnosti milostného románu. Na zadní straně obálky se píše, že je to román o lásce a o psaní ve věku digitálního smutku. Takže já bych rovnou začal první otázkou. Co to vlastně znamená věk digitálního smutku? A liší se nějak láska a smutek z rozchodu od dob předdigitálních? Děkuji za dvojité uvítání. Dobrý večer. No, já jsem se na sebe nastražil trošku pást tou anotací, protože to spojení digitální smutek z toho tak jako vystoupí a když ta kniha vyšla, tak se mě hodně na to i ostatní právě ptali. Mě dlouho trvalo, než jsem nějakou odpověď vymyslel, pak jsem si ji vymyslel, teď jak jsem dlouho nikde přes tu koronakrizi nebyl, tak jsem ji zase zapomněl, takže budu muset asi vymyslet teď znova. Ne, tak já jako šlo o to, trošku v tom bylo okouzlení vůbec jako tím spojením, že se mi zdálo, že digitální smutek mě to nějak jako vzrušovalo, že ty dvě slova tak k sobě vlastně nepatří, že smutek je prostě jedna ze základních emocí a digitální dneska přirazujeme ke spoustě jiných věcí, ale k těm emocím obvykle ne. A zdálo se mi, že se něco v tom tak jako zajímavým způsobem sráží. No. Já zatím mám asi prostě něco tím směrem, že prostě různé naděje, které jsme do těch technologií vkládali, tak byly částečně naplněny a částečně byly jako zklamány, že samozřejmě nejsem nějaký technopesimista a skutečně si myslím, že nám to spoustu věcí ulehčilo. Ale zároveň si myslím, že jsme úplně jako nedomysleli vlastně, jak některé technologie vlastně interagují jako s lidskou psychikou a opravdu jako vznikla celá řada nových například jako behaviorálních závislostí spojených s internetem nebo s online světem. Ať je to prostě hraní online her nebo nutkavý nakupování, že jo, nebo sociální sítě nebo pornografie. Že to prostě není tak jednoduchý, jak jsme si možná představovali, že to má jako obvykle dvě stránky a mám pocit, že to má teda i jako ten rys právě toho smutku, no, že jako opravdu ono to zní tak jako klišé, ale myslím, že na tom něco je, no, že čím snadněji komunikujeme, tak tím často ta komunikace je vlastně méně kvalitní a čím je to snažší, tak tím se z toho vytrácí zároveň nějaká jako opravdovost. A ty se spal teda ještě konkrétně, jestli je jiný rozchod v době před digitálním smutkem. No to nevím, no tak nějaký holky vydali, ne, takovou tu knížku, já nevím, jak se to jmenuje, ale kde jsou ty rozchodové hlášky, nevím, jestli víte, o čem mluvím. No tak to já jsem tím tak zalistoval v knihkupectví, tak to je asi jako krásný příklad toho, jak vlastně ty věci jsou snadné, jsou tak snadné, až jsou jako směšný vlastně často. Tak asi v něčem to je jiný, no já naštěstí ještě jsem ta generace, stejně jako vy kluci asi, která to tak jako naštěstí nechytla v pubertě, ale až to trošku později, takže ještě jako jsme se naučili trošku něco jiného, ale občas se mi zdá, že ta generace, co je pod náma, tak jako vlastně tady to téma pro ně bude ještě jako daleko složitější než pro nás. Já bych jenom se teď obrátil k vám, kdybyste měli chuť se na něco zeptat, tak klidně do toho našeho rozhovoru můžete vstupovat a pokládat jenom Němcovi otázky i za sebe. Tak vlastně Štěpán začal tu zadní stranu obálky, já trošku budu do přední části té knihy. Je vlastně mnoho autorů, kteří do svých knih dávají moto. Vlastně v ty tvý knížce je napsaná věta místo pro moto. Tak já jsem četl nějaký rozhovor z jara, kde si psal, že už ti mnoho lidí poslalo to moto pro tu knihu. A že jako ti chodí ta mota. A zároveň bych se možná zeptal, jestli třeba potom, když to řeknu všem, co se kolem těch knih třeba za ten rok strhlo a co se napovídalo, jestli třeba teď už máš zpětně to moto a jestli bys mohl třeba vypíchnout i něco, co ti třeba lidi posílají za mota. Jo. No tak možná to si žádá trošku vysvětlení pro vás, byste tu knížku nečetli. Jak říkal Martin, tak místo mota je tam teda jenom prostor pro to moto, který
který si můžete vybrat vy jako čtenáři, a tam vlastně dál v té knize je nějaká kapitola, kde já nějaká mota nabízím, a to jsou skutečně jako věci, o kterých jsem sám uvažoval a pak opravdu jsem se jako nedokázal rozhodnout, nebo jsem neviděl důvod, proč bych se měl já rozhodovat pro jednu motu. A protože ta kniha obsahuje víc takových jako hravých věcí směrem ke čtenáři, tak jsem si říkal, že tohle, že to lze vyřešit takto. A je pravda, že jako lidi se toho občas chytli, no, pár mot mi přišlo. Já nevím, co bylo nejzajímavější, nejvtipnější. No, no jedno se mi líbilo, to bylo hned z kraje, to napsala nějaká čtenářka a to znělo díky bohu, že nejsem muž. Myslím, že takhle to bylo. Se mi zdá, jako, i vzhledem k té knize. A to je jako dost případné, ale to já bych tam třeba mít nemohl. Tak si myslím, že to je právě to pěkný dát slovo tomu čtenáři, že on může si zvolit moto, který já bych si zvolit nemohl. No a pak samozřejmě chodí taková jako opravdu jako mota, opravdu jako moudrá, ale tak to já jsem tam právě jako mít nechtěl nic takového. Já už si to nepamatuju popravdě, že jako nedokážu to citovat přesně. Ale jako spíš, víte co, to tam pochopitelně ani tak nešlo o nějaká konkrétní mota, šlo spíš o to, jako ty čtenáře víc jako vtáhnout do toho textu a opravdu jim dát nějakou možnost jako si do toho svýho výtisku vepsat něco, jak oni vlastně to interpretovali, tu knihu, že jo, protože mně vlastně docela záleželo na tom, aby ten text byl nějakým způsobem jako otevřený interpretačně a toto vlastně k tomu jako nabádá. Tak možná poprosíme Annie o první písničku. Nemám tušení, jak se ta píseň jmenuje. Asi slovní, ale je moje. Ale je moje. Asi slovní hříčka. Tak posluchači můžou navrhnout titul. jestli chytě nějaký slovo, tak by mohlo být zajímavé. Zasekla jsem se tady zatraceným schybu. Nevím, kde jsem udělala chybu. Napínám svaly, jak se dá, sedá mi na mozek spín. Už bych chtěla být jenom tvoje, protože ty jsi ten, kdo je. Dělej mi tady rozumí a umí mi číst z dlaně na přání, protože já konám duší. Bez rozumu, bez hlavy, to mi sluší. Thank you.
píseň. Tak jdeme dál. Já se možná zeptám, když kvůli tomu, že ty možnosti milostného románu jsou označovány, že to je jakási autofikce, nebo že jsou trochu autobiografické, tak zároveň, když, tak to může být takový štrknut nošení kůže na trh, může to být, nechci říkat, praní špinavého prádla, ale vy tam máte takovou, nebo ty tam máš takovou jednu větu, kterou tady ocituji, cituji, každý druhý má v kapse chytrý telefon, který o něm vypovídá až. Odesílá přesnou polohu do několika aplikací současně a tyhle algoritmu párují s jinými informacemi a tak dále a tak dále. Když to vlastně čtu, tak mi připadá, že dnešní svět, nebo v dnešním světě si možná nejvíc v historii vidíme jako do talířů, tak jestli, jak moc jako těžký se vlastně takhle jako autobiograficky odhalovat v době, kdy máme ty chytrý telefony, jsme na těch sociálních sítí a jsme schopni o sobě říci skoro všechno. Tak jestli to bylo těžší nebo třeba jednodušší jít tady tím směrem? No tak pro mě to hlavně bylo poprvé, takže já nemám srovnání, jestli to bylo jednodušší nebo složitější. Pro mě to rozhodně nebylo vůbec snadný. A ten proces toho psaní, teda kromě jiného, vlastně znamenal jako posouvání nějaké hranice právě toho, co člověk je jako schopný a ochotný o sobě říct. Dost jsem se jako na začátku vlastně vzpouzel, ale zároveň vlastně věřím tomu, že když člověk narazí na nějaký odpor, tak je to trošku jako právě důkaz toho, že jako objevuje nějaký nový území, což teda v případě této knihy pro mě tak rozhodně bylo, že jsem vlastně nikdy jako neměl v plánu psát něco tak osobního. Ale stalo se to a já jsem jako za to rád, protože jako opravdu mě to naučilo hodně věcí, myslím o psaní i o sobě, doufám. Takže jako já v tomto směru jako jsem rád, že jsem tím prošel na nějaké jako obecné rovině, jestli je to dneska snažší nebo těžší, to fakt jako nedokážu odpovědět. No já si myslím, že to je trošku jako matoucí, že samozřejmě na těch sociálních sítích jako neustále sami sebe prezentujeme, ale jako přece jenom doufám, že je opravdu nějaký jako kvalitativní rozdíl mezi tou úrovní, kterou snímají ty sociální sítě a mezi jako něčím, co snad dokáže literatura. No. Takže ono je jako je intimita a intimita, jo? Nebo je prostě, že na těch sociálních sítích opravdu, i když člověk jako chce, tak je jako velmi těžký vlastně říct něco, já nevím, buď podrobného nebo opravdového, protože to médium nějakým způsobem jako opravdu formuje, že jo, toto sdělení. No a stejně tak to je v případě toho románu, akorát ten román je opravdu jako svobodnější prostor, daleko jako větší taky prostor, že jo, to je jako banální, ale nelze to jako pominout. Čili tady já samozřejmě jako bych mohl napsat prostě pár postů jako o svým rozchodu a občas, že to člověk vidí na těch sítích, že někdo se s někým rozejde nebo někdo někomu umře a nějakým způsobem se to protočí na těch sociálních sítích. A já jako celkem nemám nic proti, ale jako kdyby to, o co mi šlo realizovat skrz ty sociální sítě, tak bych se jako nemusel psát román. No. Tak asi tolik jako mě k tomu napadalo. No, ty jsi řekl, že jsi se lecos přitom naučil, že jsi něco jako dozvěděl o psaní i o sobě. Dokázal bys nějak shrnout, co jsi naučil, co ti ta kniha dala? No. Tak dobře, tak já to rozdělím na dvě věci, na to jako osobní a na to jako profesní. A v té osobní rovině tam jako toho bylo víc, ale takový jako zajímavý moment pro mě byl, když navážu na to, co jsem říkal, že jako člověk posouvá nějakou hranici vlastně toho, co o sobě říká, tak tam byl takový jako zajímavý moment pro mě, že v určitou chvíli právě jsem jako nabil dojmu, že vlastně na sebe jako člověk může říct cokoliv a v skutečnosti se mu jako nic stát nemůže. Že ta jako obava, že vlastně se člověk příliš odhalí, je jako lichá, protože to nejhorší, vlastně, co se tím může stát ve skutečnosti, je to, že ostatní si o tobě pomyslí něco ošklivýho. A to jako při vší úctě prostě k názorům druhých lidí vlastně jako znamená jako velmi málo, si myslím. No ale zase jako o normálním člověku si něco ošklivého myslí třeba pár lidí z jeho okolí. To by si může, dejme tomu, něco ošklivého myslet mnoho čtenářů a jo. Můžou vznikat facebookové stránky, že? a tak podobně. No.
Jo, jo, ale zároveň, jako to je právě to, co se snažím říct, že tam byl, že tomu samozřejmě rozumím, co říkáš, a takhle jsem sám jako dlouho uvažoval při psání té knihy a opravdu jsem měl jako obavy z toho, jestli na sebe nechystám teda ještě daleko větší past, než je to svojí digitální smutek. Ale v určitou chvíli jsem se od toho nějak jako osvobodil a asi to souvisí s tím samotným procesem toho psaní, že vlastně, když už člověk jako sám toho o sobě tolik napíše, tak už mu tolik nevadí, co o něm napíší jako druzí, že si tím vlastně nějak jako projdeš sám a máš pocit, že už jako nic horšího se vlastně stát nemůže. No. Čili to bylo nějakým způsobem jako osvobozující, že mám pocit, že už se teď tolik jako nějak nebojím o svůj obraz, nebo je mi to tak jako víc trošku jedno. A na té profesní rovně to bylo jako zajímavé pro mě, že ano, to někde v té knížce jako je, tak se omlouvám těm, kdo to četli, že to malinko zopakuju, ale já jsem vlastně poprvé, když jsem v životě víc začal psát, tak to bylo, když jsem začal psát nějaký jako dopisy vlastně na Gimplu, jednak nějakým svým nějaké jedné své gymnaziální lásce a jednak jsem si tehdy i dnes dopisoval s naší učitelkou češtiny. A bylo to jako poprvé, co jsem intenzivně vlastně v životě psal, a tím, že to byly dopisy a tím, že to byl ten gymnaziální věk, tak jako pochopitelně to bylo jako velmi osobní. A pak jsem prostě psal jako různý jako jiný věci, že jo. A teď jsem měl pocit, že jsem se tak jako obloukem vlastně vrátil jako k tomu, z čeho to psaní jako vyvěralo v mém případě. A nějakým způsobem to vlastně taky pro mě bylo důležitý, protože jsem si uvědomil, že jako je to něco jiného fabulovat anebo, nebo psát o nějakým jako životním materiálu, no, že jako ta zkušenost toho psaní se tím jako proměňuje, no, že opravdu jako, nemám nic proti fabulované literatuře, ale je tam určitý jako jiný druh zodpovědnosti. Mně přijde, že člověk píše o něčem, co prožil a o někom, kdo to s ním prožil a je v tom taková jako větší intenzita. No. Která nemusí být cítit možná z druhé strany, nebo může být cítit z druhé strany, ze strany čtenáře, ale pro mě to psaní jako samo o sobě vlastně bylo nějakým způsobem jako intenzivnějším zážitkem, než třeba jako, že tady je nějaká povídka, že jo, v tom krvavém Bronxu ode mě, kterou jsem psal, to byla vlastně první věc, myslím, kterou jsem, jako první proza, kterou jsem psal potom to, a mě to najednou přišlo, jakože na co si to tady hraju, že tady něco vymýšlím, prostě 100 let zpátky, nějaký jako postavy, prostě, jakože, jo, no, tak. Přesto si tu knihu kupuješ. Jsem neudělal úplně dobrou reklamu. Štěpán tam má skvělou povídku. My jsme se, ještě vlastně se možná vrátím, jak jsme se bavili o té určitý sebeprezentaci, ať už na těch sociálních sítích, nebo nějakým odhalování se na veřejnosti, tak teď vlastně, když to řeknu, ty si ten román napsal i nějaký rok na trhu a teď jakoby nastává taková doba po tom díle, taková doba po románě, že teď vlastně i tady, že ho jakoby musíš prezentovat, proto jsme třeba teď tady, protože si tady prezentuješ ten svůj román. Zeptám se, jestli jako, jak je to moc těžký, protože když ty napíšeš něco třeba až takhle intimního, kde se jako odhaluješ a teď najednou jsi vlastně už takovej, nechci to nějak jako zlehčovat, a takový jako produkt, že ty vlastně z toho intimity se stal produkt, tak jestli třeba, že můžou být spisovatelé, kteří to dopíšou, zavřou a už se k tomu jako nevrací. Je to těžký znova to jako vysvětlovat a vracet se k tomu? Popravdě řečeno ani ne, ono to zase podle mě nějak souvisí s tím, co jsem říkal, že tam, ono se to vlastně, a to je taky jako kouzelný podle mě na tom psaní, že ty věci se právě v tom procesu jako proměňují, že jako na začátku opravdu v tomto případě prostě byla nějaká jako nepříjemná, bolestná osobní zkušenost, ale právě už tím, jak o tom začneš psát a jak tím pádem alespoň do jisté míry o těch lidech musíš začít uvažovat jinak, jako o postavách, tak ono se z toho vlastně čím dál víc jako stává jako téma, proto se to jmenuje Možnosti milostného románu, že jo, že to sice pracuje teda s nějakým mým osobním materiálem, ale jako mrzelo by mě vlastně, kdyby se to u toho zastavilo, že doufám, že to jako může fungovat ta kniha i jako nějaký zkoumání prostě milostných vztahů současnosti a že já jsem tam vlastně jenom jako příklad něčeho, v čem určitě jako se najdou i ostatní, takže vlastně to, co na začátku bylo opravdu jako uvnitř a o čem bylo těžké mluvit i jako třeba s přáteli, tak najednou jako už je venku a je to něco jako obecného a mě už nevadí o tom mluvit, protože už
to beru jako něco vlastně mimo mě, co prostě vnímám, jako, jak říkám, jako nějaký téma. No. Takže mě to už jako nedrásá, ani jako nemám pocit, že bych se nějak třeba nezdravě vracel jako k něčemu, co už je vlastně dávno pryč. Ono to samozřejmě jako je nějakým způsobem pryč, jako minulost je pryč, ale zároveň minulost je to, co nás utvořilo, takže marná sláva, jako pořád to tady s námi nějakým způsobem je. No, tak nevadí mi to. No. Já možná, jestli bych mohl poprosit, kdyby si kousek přečetl. Jo. Já přečtu jenom takovou jako krátkou kapitolu stránkovou v podstatě, která se jmenuje Poznámka autora. Ono je tam jakoby víc v průběhu toho textu. Jsou to takové jako reflexe toho vlastně, o co se tam snažím. A zároveň tady ta konkrétní poznámka autora je myslím takový docela jakoby úvod dobrý do toho románu, přestože ten román tím nezačíná. Připadá mi, že psát dnes milostný román je jako vytvářet patchwork. Střihy a stehy jsou moje, ale látkou si nejsem jistý, přestože jsem ji prožil. Mám pocit, že s každou větou upadám v podezření, zda jsem látku svého života neutkal podle jiných milostných románů, co hůř, podle písní a reklam, podle filmů a seriálů, podle vašich facebookových statusů. Proč jen se zde tolik kapitol jmenuje podle jiných uměleckých děl? A přesto jsem se do toho pochybného podniku pustil, protože v neustálém sporu exprese a sebekritiky musí mít poslední slovo to první. Podobně jako poslední hexagram čínské věštecké knihy Proměn není ukončení, ale předdokončení. Psát dnes milostný román znamená přísahat na autenticitu s bolavě skříženými prsty. Zachraňovat dítě z vaničky, kterou někdo vylévá. Dá se znovu a znovu poukazovat na to, jak se láska, krása a pravda diskreditovaly, jak se korumpovaly a jak se jejich cesty rozešly do různých světových stran. Ale Simon Weil říká, že krása není nic jiného než zvýšený pocit skutečnosti. A William Burroughs ve svém posledním deníkovém zápisu těsně před smrtí hovoří o tom, že láska je ten nejpřirozenější lék proti bolesti, který existuje. A právě těmito zkazkami nemocných svědců se při psaní řídím. Píšu o věcech, které mi z různých důvodů připadají skutečné a nezbývá mi než věřit, že to není naivita, s níž člověk začíná, ale ta, ke které se vrací poté, co se všechny argumenty a všechna kritika vyčerpaly. I když se člověk vzdá všeho, čeho je sto se vzdát, stále něco zbývá. Nikdo nedokáže vydělit sám sebe beze zbytku, a tento zbytek se hodí nabídnout armádě spásy, větru nebo supům. No, tak to je taková jako reflexe vlastně toho, jak jsem prožíval to samotné psaní té knihy, že já samozřejmě jsem se jako uvědomoval celou dobu, že to je jako z mnoha důvodů problematický a jednak tím, že to je založený na osobním materiálu, jednak tím, že prostě těch milostných románů a milostných příběhů je prostě tak neuvěřitelné množství, že každý další vlastně v horší a horší jakoby pozici se mi zdá. Tak mě vlastně zajímalo prostě i čistě profesně, jestli je to vůbec možný napsat knihu, která bude osobní a která se bude deklarovat jako milostný román a jestli to jako někoho ještě bude zajímat. A pokud jo, tak proč ho to bude zajímat a co si o tom bude myslet a tak dál. No, tak. Ta knížka vlastně není vůbec jednoduché čtení. Je to text, který sám sebe neustále reflektuje a sám sebe nahlíží z různých perspektiv. A přesto je ta knížka velice populární. Myslím, že už se dá říct, že se stala bestsellerem, což je, myslím, skvělá zpráva o českých čtenářích. Jaké máš čtenářské reakce? Nebo jaký typ čtenářů třeba ty nejčastěji spíše? No, hele, já vlastně takto, no, já jsem, když jsem to psal, tak právě tím, jak naznačuješ, tak ona je to taková jako spíš mozaika, není to úplně jako lineární, není to vůbec lineární text. Tak jsem spíš si myslel, že to je kniha jako pro nějaký užší okruh čtenářů a musím říct, že sám jsem byl překvapený, že to dostalo i do úplně jiných čtenářských kruhů, no. Jako teď zpětně si myslím, že to je tím, že jako opravdu v názvu je milostný román, což asi funguje líp, než jsme si mysleli v hostu. A je to prostě, má to jako tu kvalitu, ten charakter zpovědi, což taky jako není k zahození, když člověk jako teda uvažuje marketingově.
Takže asi z těchto důvodů, no. No a zároveň mám pocit, jako, že minimálně část těch lidí, teda, kteří to čtou, tak jako to opravdu čtou jako generačně. To asi jako v určitých kruzích čtenářských a spíš teda mám pocit, že ještě tak jako o pár let míň, než kolik je mě, jako funguje vlastně až překvapivě dobře. Ale hele, jako co za typ čtenářů, to já vlastně nevím. No. Já jsem byl vůbec překvapený, kolik těch čtenářů jako psalo, že to třeba v případě Dějin světla toho mýho předchozího románu vůbec nebylo. Třeba občas někdo napíše, že se mu to líbí a člověk je rád, ale jako tady ta kniha tím, jak je osobní, tak opravdu teda asi má při nejmenším části čtenářů schopnost jako vyvolávat osobní reakce. A myslím, že to bylo znát i jako z toho recenzenského přijetí jako na obě strany. A zároveň z toho čtenářského přijetí, že ta kniha je jako velmi, myslím, ostře občas odmítána, ale zároveň teda občas jako i někoho dost zasáhne, no, tak... To je pravda, že ta knižka není někomu lhostejná. No. A jako když se člověk baví s lidmi v literárních kruzích, tak prakticky není nikdo, kdo by neměl potřebu se k ní vyjádřit. Hmm. Teď mi to vezme ten Novák, bohužel. No. A vlastně jsem jako nezažil tolik jako prostě ohnivých debat jako v kavárnách, i tolik jako prostě hrozně rozčílených čtenářů třeba. To je šílený ten Němec. Byla třeba i nějaká negativní zpětná vazba, která ti něco dala? Že jsi třeba řekl, aha, tohle mě nenapadlo, nebo něco takového? Já bych rád řekl, že jo, protože to je vždycky sympatičtější, že jo, ale nic mě opravdu řečeno nenapadá. Ne, hele, tak jako já si myslím, že to je tak, totiž, že a ty to znáš, jako, že když člověk vlastně tu knížku píše, tak ji opravdu zná jako prostě líp než kdokoliv jiný. Takže ono většinou, když ti něco vytýkají, tak já mám zkušenost teda, že většinou ti vytýkají něco, co ty jsi jako pětkrát promyslel a velmi dobře víš, proč ses rozhodl tak, jak ses rozhodl, jo. Takže často spíš člověk si říká jako, že by se to snadno vysvětlit, kdyby existovala možnost to vysvětlit. Já nevím, spíš je to tak, jako, že ti lidi v tom přečtou něco, jako, co já jsem si neuvědomil, že tam je, ale netýká se to, jako, není to spojený s nějakým hodnocením té knihy, no, spíš je to jako spojený s nějakým jako jiným čtením prostě těch věcí. No. Jako tam byla zajímavá věc ta, že opravdu, jak to bylo pro mě hodně jako blízko ten materiál, tak já jsem nikdy, a myslím, že ani doteď, jako nedokázal některé věci v tom textu opravdu nahlídnout jako zvnějšku, takže já jsem třeba některé věci jako napsal, tak jak jsem si je pamatoval, ale vlastně až když to někdo přečetl, tak mi musel říct, jako by, co se tam děje, nebo jak to působí, že to já jsem fakt jako nedokázal vůbec v některých případech posoudit. Tak v tomto to bylo zajímavé, že něco napíšeš a teprve až to někdo přečte, tak nějak pochopíš vlastně, jako co jsi napsal nebo jak to působí. Ale to taky nebylo úplně spojené jako s nějakým hodnocením. Mm-hmm. Tak možná poprosíme druhou písničku. Píseň se jmenuje You Are The Only One. No time more. Shall you be crazy about someone? Shall you fall deeply in love? I'm here for you. I'm here for you. There's really nothing to be scared of. Baby, just make up your mind and I'll be there for you. I'll be there for you. Just like a wind, you keep changing in the middle of the night. You leave me raging just as much as I hate it. I love it. You're the only one that can keep me above it. After all the shit I've been through, boy, I can't keep telling you I'm not a toy. Still, I want you by my side, 'cause you're the only one and I want in my bed tonight. Ooh, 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 ooh. Don't have a clue.
things were the fine. Never tried to seek my predictable dose. Arms of yours are never able. Come on now, just wrap them around me. You're the only one that I want in my bed tonight. Vlastně Štěpán, tak ta tvoje kniha asi není úplně schopna umět prošumět jen tak bez lhostejnosti. Já jsem ovšem, když jsem si dělal nějaké rešerše, se snažil najít i rešerše, když to řeknu, z lidu, nejenom té profesionální kritiky, a našel jsem jistou webovou stránku, která se jmenuje Goodreads. Co je to vlastně taková databáze, kde se čtenáři hodnotí přečtené knihy, a tam jedna uživatelka Andrea měla takovou lakonickou recenzi, která zní: nejstrašnější pomsta za rozchod. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli si se jako nechtěl někomu pomstit a jestli třeba pomsta od někud nepřichází, protože třeba vím, že existuje facebooková stránka Nina vrací úder, tak jestli můžeš tomuto tématu něco hovořit. To je jedna z mála reakcí, které se mě dotýkají a jsou některé mi vadí, protože kdyby ta kniha byla pomstou za rozchod, tak bude vypadat jako hodně jinak, a hlavně já opravdu jako sám sobě bych nedovolil psát něco, co by bylo motivováno jako tímto způsobem. Já hlavně jsem jako neměl důvod se mstít, tak samozřejmě, že když se s váma někdo rozejde, koho máte rádi, tak vždycky je to jako bolestný, ale není to nic, jako za co byste se měli mstít, že přestože je to součástí manželského slibu, tak myslím, že lidi jako se vzájemně k sobě jako ve skutečnosti nemůžou zavázat na celý život, a nikdo prostě nevíme, co bude za 5 let, a každý má právo se změnit, a součástí toho je, že zkrátka ty vztahy jako končí. A přestože je to jako bolestný, tak je to něco, co právě člověk jako se musí taky naučit přijmout, a každému se to párkrát v životě pravděpodobně stane a změní ho to, a pokud jakoby na to reagoval jenom tímto způsobem, že teda se tomu člověku bude chtít mstít, tak jakoby se toho příliš mnoho jako nenaučil asi, no. Takže to ne, to jako opravdu, to v tom není, doufám. Mrzelo by mě, kdyby někdo z té knihy měl pocit, jako, že to bylo napsáno, abych se jako mstil, to ne. Ta motivace byla samozřejmě jako osobní, ale byla jiná. Byla spíš taková, že člověk jako chce pochopit něco, co se mu stalo, a chce se vyrovnat s něčím, co se mu stalo. Když jako se lžou jiné způsoby, jak se s tím jako dá vyrovnat. A zároveň v tom spíš bylo teda v tomto případě i takový to, že člověk vlastně nechce, aby to všechno zmizelo. No, že, když si člověk třeba vzpomene na své gymnaziální lásky, tak jako ví, že to bylo třeba stejně intenzivní, ale vlastně už si spoustu detailů nepamatuje, a nevím, jak to máte vy, ale nějakým způsobem to může vlastně člověka mrzet, že jste svědkem, že jste jediným svědkem určitých událostí, nebo jsou dva ti svědci, řekněme, a nikdo další vlastně tu není, kdo by o tom mohl svědčit, nebo kdo by to jako podržel vlastně to, co se na světě stalo. Ale paměť je prostě nespolehlivá a ty věci postupně se z ní vytrácejí. A mě v té době, kdy jsem to začal psát, což taky nebylo jako bezprostředně po tom rozchodu, to bylo asi nevím, 2 roky po tom rozchodu možná, tak i toto si pamatuju, že v tom jako hrálo roli, že jsem chtěl, aby to nějakým způsobem jako někde zůstalo. A ono samozřejmě zase to jako má to daleko víc jako rovin, že ono samozřejmě, jak to napíšete, tak si tu paměť zájemně trošku jako přepisujete, že jo, protože spoustu věcí vynecháte, něco jako se drobně pozmění, takže to je taková trošku jako smlouva s ďáblem v tomto směru, že teda jako napíšete knihu, která má o něčem svědčit, ale zároveň už jako sami si to pamatujete, ne tak, jak se to stalo, tak, jak jste to napsali.
a další jako různý niance to má, ale spíš jako šlo o toto, no, než o nějakou pomstu. A ta druhá část otázky, to jestli přicházíte na pomsta, nebo jestli se bojíš pomsty? Ne, tak to... Tak samozřejmě, že to je problematický. To je vždycky problematický psát o někom, kdo ještě žije. A opět se vracím k Janu Novákovi. Pochopitelně, no, že to je problematický a má to jako tu etickou jako rovinu. A to já jsem si taky jako celou dobu uvědomoval. A jako výslovný souhlas od Niny jsem jako nezískal. Jsem jako udělal to, že jsem jí to dal přečíst ten rukou, nebo jsem jí nabídl, ať si to přečte, než to vyjde. Na toho myslím tehdy ani nevyužila, ale zároveň jako kdybych si myslel, že jí to může nějak ublížit, tak bych to taky nedělal, no, že co se k toho člověka konkrétního znáte, tak asi nějakým způsobem dokážete odhadnout, jestli se vyrovná s tím, že je z něj literární postava, nebo to spíš bude připadat jako nějakým způsobem možná ne přímo zábavný, protože to nikdy není asi příjemný, když někdo konstruuje a kontroluje váš obraz na veřejnosti, ale jako prostě není to zničující rozhodně. No, ani nevrací úder, to je tak, to, tak to je legrační docela, ne? Nebo mě to nějak jako, já tím netrpím. Já vím, že ten autor tam nedávno napsal něco, kdyby už to byla kyberšikana, tak mi to řekne. Aha. Tady, už jako možná i sám jako cítí, že to možná do tebe jde jako hodně. No. Jak vlastně na tu knížku reagovali lidi, kteří jsou v ní zachyceni, nebo jejichž obrazy jsou tam zachycené? Samozřejmě nejvíce se mě zajímá, jak na to reagovala předloha Niny, ale nevím, jestli o tom chceš mluvit a samozřejmě na to vůbec jako netlačím. Tak oni všichni vlastně, kdo tam nějakým způsobem v tom rukopise jsou aktivní, tak dostali šanci právě si to přečíst dřív, než to vyšlo. Že to já zase jsem jako chtěl, aby mi nějací přátelé zůstali po vydání té knihy, tak se snažil postupovat diplomaticky právě, protože jsem věděl, že to je problematický. Takže to dostali přečíst, někteří jako k tomu měli pár poznámek, ale vlastně myslím, že nikdo nic úplně zásadního, že tak nějak jako všichni chápou, že to prostě nikdy není jedna ku jedné, nebo že člověk jako sice pracuje s nějakým materiálem, ale prostě ty postavy nejsou ti lidé, pochopitelně. No a v případě té Niny, jak jsem říkal, jako já jsem jí taky dal šanci si to přečíst, myslím, že to nevyužila před vydáním té knihy. A my nejsme téměř vůbec v kontaktu, takže já vlastně nevím, jak na to reagovat. Se tomu jako vyjadřovala i na sociálních sítích a tak, jo, že ta jako reakce je jako známá. Ale... Tak to mi řekni, to možná víš. Tak to změníme. To možná víš víc než já, Štěpáne, já bych se tě rád zeptal na to, na co se smě ty před chvilkou. Ne, to je, nemusíš samozřejmě, ale já fakt nevím. Viděl jsem nějaký print screen jako jejího statusu. Jo. Který samozřejmě vůči Janu Němcovi nebyl úplně jako empatický a pietní. Jo. Tak já ještě nejsem mrtvý, tak to bylo pietní. Ne, je to možný, ale tak to je právě jako, že součástí té rozchodové zkušenosti a taky, jak se spal na začátku na ten digitální smutek, tak se to dá pěkně navázat, že to byl taky zvláštní moment, že jo, kdy někdo, s kým strávíš 5 intenzivních let, se s tebou rozejde a pak si tě i na tom Facebooku jako odstraní z přátel vlastně. Takže ty jsi viděl něco, co já jsem neviděl, protože se stalo toto. Takže to je i ten digitální smutek, že to člověk tak na to kouká a říká si, jako jestli je to nutný, nebo proč to ten druhý vlastně udělá, ale jakože ty dveře se teda přibouchnou i jako tímto způsobem. No, jako jasně, jako každý na to má právo, i na tom Facebooku to tímto způsobem jako dát najevo, ale já tím pádem tu reakci ani neznám. No. Já se stavu zeptat. Určitě. Říkáte, že jsou nějaké reakce na vaše romány. Bavili jsme se na začátku o tom motu. Myslíte si, že víc reagovali ženy nebo muži? Protože když vidím ten, já jsem se teda ten román teďka tady koupila, ale mě osobně by zajímalo, jestli se spíš tomu vyjadřovaly ženy nebo muži. A pokud se vyjadřovaly ženy, chápu, že většina těch reakcí byla od žen, že teda spíše to jako, nevím, jestli muži, když si přečtu možnosti milostného románu, jestli si knihu koupí. Předpokládám, že asi častěji ženy. Tak oni obecně jako současnou prózu čtou daleko víc ženy, ať je to cokoliv a... Ne, opravdu, to je jako statisticky zkoumané.
No a v případě toho, já žádnou zvláštní statistiku nemám, ale asi to tak, nebo určitě to tak bude, že... Jestli ty reakce, byste říkali, že jsou různé reakce, jestli ano. To spíš bylo od žen nebo od mužů? Určitě spíš od žen. Spíš no. Od žen. Myslím si, že proto, že obecně čtou víc ženy a zároveň si myslím, že muži přece jenom jako jsou trošku... unavení jako digitální někam. V případě těchto témat trošku jako decentnější, řekněme. Ne? To není to není to přesné slovo, ale stydlivější možná vlastně. Jako já právě proto teda já, možná to nedává smysl, ale jako vlastně si vážím těch reakcí od mužů, protože jich je daleko méně a protože mám pocit, že muži jako méně často se otevírají tímto způsobem. Jako teď mám na mysli, můžu dát konkrétní příklad, že mi napsal nějaký čtenář vlastně, že tu knihu čte a že se právě taky rozešel se svou přítelkyní a že o tom ještě s nikým nemluvil ze svého okolí, akorát na konto toho rozchodu teda se musel odstěhovat, takže že je v nějakým jako prázdným bytě vlastně nezařízeným a povídá si o tom rozchodu jako s tou knihou. No, tak takových reakcí jako od mužů příliš mnoho není, protože mám pocit, že ne každý muž jako nebo vůbec, víte co, vůbec, jako napsat autorovi, já jsem to v životě neudělal. Ale tak to máte pravdu. Ne? Takže vůbec, napsat autorovi je jedna bariéra, teď napsat něco jako osobního je další bariéra. Ale teď ještě, když je to muž, to je jako... Věk ještě notabene, že máte ty kontakty sociální, tak vám můžu na sociální kontakty. Jo, jako dneska je to snaží samozřejmě toho autora snaží, kontaktovat, než to bylo, ale přesto jako, já, když jsem z toho prostředí literárního, tak velmi výjimečný. Dneska to udělám, protože se s těmi lidmi znám, tak už je to jako jiný, ale že bych napsal někomu, koho neznám, jako, ne. No, takže jako mě vůbec překvapuje, že nějaký reakce chodí a když je to od mužů, tak jsem ještě takový jako pozornější a přijde mi to jako nečekanější, bych řekl. No. Ale většina určitě máte pravdu, že těch reakcí je spíš od žen. Děkuji. Ještě bych se možná zeptal, tak ono to taky s tím souvisí, když ať už ta metoda toho psaní byla jakákoliv, tak v tom nějakém prazákladu je to vlastně příběh partnerské dvojice nebo jako partnerského soužití. Tak bych se chtěl zeptat, jaký vlastně bylo, tam je teda i ta pasáž, jako co jako dělá Nina, nebo jako z pohledu Niny, ale stejně, jak moc jako těžký se bylo jako nahlídnout, aby byl co nejvíc objektivní, protože přeci jen i ta druhá strana si může myslet něco jiného, má jiný pocity a takhle. Jak jsi tady k tomu přistupoval, abys byl jako, když to řeknu, aby to bylo co nejvíc spravedlivé? Ta rekonstrukce, což samozřejmě nemůže být nikdy. No, to si může každý zkusit doma, že když dva lidi prostě vzpomínají na společné zážitky, tak se ukazuje, že ty zážitky nejsou úplně společné. Jsou společné jenom do určité míry. No. Takže jasně, to je jako neřešitelný podle mě v principu, ale máš pravdu, že člověk zároveň, teda, když se pustí do takové knížky, tak nějakým způsobem jako se snaží dostat teda pohledu té druhé strany, nakolik je to možný. No, není jako na to žádný zvláštní trik, no, tak člověk jako si nějakým způsobem prostě ty situace pamatuje a pamatuje si právě i ty nezhody, nebo právě ty nezhody často si jako v tom partnerském vztahu, že ho pamatujeme nejvíc a pamatujeme si to, jak něco nám přijde úplně jako jednoznačně určitým způsobem a ten druhý nám teda říká něco, co chápeme, ale nerozumíme tomu. A to člověku jako zůstane, takže se to dá jako na základě toho rekonstruovat, že ta jako, to nepochopení prostě je zapamatovatelný, no, ale je to samozřejmě jenom jako částečné řešení. Já jsem zcela přesvědčen, že kdyby jako to psala Nina ten román, kdyby popisovala stejné situace, tak bude mluvit o jiných věcech a bude to mít samozřejmě zcela jiné vyznění. A už jsme dlouho nemluvili o Janu Novákovi, tak můžeme použít příklad, že kdyby napsal Kunderův životopis někdo jiný, tak to bude jiný Kunderův život, že jo, tam prostě na tom autorovi jako vlastně záleží víc, než téměř na tom, o kom se píše, takže. Ale to je podle mě jako jasný, že já právě bych si nedovolil nikdy tvrdit, že to je objektivní, to prostě je můj pohled a
možná poprosíme další píseň. Řekl, že čeští recenzenti jsou příliš cudní na to, aby tematizovali pornografii, kterou ty tam považuješ za důležité téma. Tak to můžeme rozebrat teď. Výborně. Tak jaký vliv má porno na společnost v čase digitálního smutku? No, to asi nikdo právě zatím úplně neví. Se mi zdá, že je to takový jako téma, ke kterému se člověk občas dostane, když jako o tom mluví třeba s přáteli, nebo myslím, že na to lidi naráží právě v těch partnerských vztazích. Ale mám pocit, že to teprve tak jako probublává do nějakého jako obecnějšího veřejného povědomí. No? Že to samozřejmě něco jako s tou sexualitou v partnerských vztazích jako dělá. Ta prostě neuvěřitelně snadná dostupnost jako vzrušení na jeden klik pro kohokoliv.
A je to něco, jako, s čím se budeme muset jako, naučit pracovat, no, samozřejmě, protože myslím, že to může mít jako, dost negativní vliv na partnerské vztahy, ale... A tak možná zároveň pozitivní, ne? Jako, nemám pro to oporu žádný datech, ale možná třeba ubývá nevěr, ne? Když jako, člověk může odreagovat. Jako jasně, no, určitě to tak jako v jednotlivých případech být může, nebo možná nejen v jednotlivých případech, ale... Spíš myslím, že nás to čeká, no, to nějak jako zpracovat a tematizovat a sám jako jsem byl zvědavý, protože v té knize to nějakým způsobem tematizovaný je, není to jako něco, co by tam bylo úplně hlavní, ale prostě nějaká ta linka tam tak je. A já jsem byl právě zvědavý, jestli to někdo jako zvedne a on to nikdo jako nezvedl, což může mít jako různý vysvětlení, že prostě to není tak zajímavý v té knižce, jednoduše řečeno, nebo možná je to, co jsem měl teda já pocit, že ti recenzenti jsou vlastně takový cudní a možná neví, co si s tím počít. Těžko říct. Je to zajímavé, že na těch čteních spíš občas na to jako přijde řeč, že se zeptá moderátor, tak jak se teď zeptal, anebo dokonce, že o tom někdo začne mluvit tak jako z publika, vždycky jsem takový trošku nervózní, kam až se dostaneme a zároveň, ale mně to přijde jako skvělý, že se otvírají i témata, o kterých se mluví těžko. No, tak je to takový jako prozkoumávání i pro mě a myslím teda, že nejen pro mě, no, že jako v těch partnerských vztazích to jako je těžký na no, těchto věcech mluvit. Jako o všech jako intimních věcech, že o všem spojeným se sexualitou. No. Takže uvidíme. A zase si myslím teda, že platí to, co už jsem tady jednou říkal, že jako naše generace ještě jenom tak jako zasažená prostě jako ze spodu, ale ty děcka, který prostě, pro který vlastně pornografie je první setkání se sexualitou vůbec často, což je dneska naprosto standardní, že jo. Tak tam spíš mám pocit, že jako můžu čekat, že nevíme, co to vlastně jako s těma lidma udělá. Možná vůbec nic, jo, já nechci jako strašit, ale já mám pocit, že to nikdo jako neví. No. Tak zamyslel. Já se možná zeptám, tak když už se možná bavíme i trošku obecněji, tak se zeptám, ty tam vlastně v té knížce máš spousta odkazů, vystupuje spousta spisovatelů a osobností literárních. Jsme na bezpečnější půdě. Já bych se možná zeptal, jestli je to milostný román, ať už je jakýkoliv, ale zároveň, jestli máš i taky nějaký ten svůj milostný román, ať už od českého nebo světového autora. Aha. Když se zeptám takhle jako takové doporučující okénko, tak aha, jestli by si třeba mohl říct, anebo jestli třeba je nějaký román, který bys mohl doporučit, že je třeba takto napsaný, ale napsaný takto, nebo jestli můžeš, když už jsi i ten redaktor toho hosta, tak toho využijeme. Jo, no tak ano, myslím, že pár těch románů milostných, který pro mě byly důležitý, tak je přímo jako v té knize zmíněných, no a určitě by to bylo To nebe, peklo, ráj, Julia Cortázara, na který jsem nějakým způsobem i myslel, když jsem psal tu svoji knížku, protože jako, mám pocit, že nějaký formální principy tam jako jsou podobný. Mám moc rád, jestli znáte někdo Alexandrijský kvartet od Lorence Darrella, což je milostný román, nejen milostný román. No, mám rád třeba Lásku za čas, Láska v čase cholery, že se to jmenuje ten Marquez. Je toho samozřejmě jako hodně, no, tak jak jsem v tom prostředí, tak člověk přečetl už prostě stovky knížek. Asi bych si vzpomněl na další, ale... No a pokud to míří jako k hostu, tak to nevím, to se mi samozřejmě vždycky jako hledá hůř to doporušení, protože jsem tomu nějakým způsobem jako blízko a nechci zase úplně dělat jako propagaci, nebo člověk ví, že třeba knížky, kterým dělá redakci, tak k ním většinou má nějaký blížší vztah, protože prostě s tím textem stráví nějaký čas. Ale já nevím, no, jako nějaký silný milostný román z poslední doby, co bych četl, to si teď vlastně ani nevybavím. Těžko říct. Možná ještě mě napadá, když jsme teda, jestli zmínil tu redakční práci, tak jestli vlastně po tom, co tam
vidíš nějaké typy věcí, které tě zaujmou, chceš na nich pracovat, zároveň vidíš asi spousta třeba nějakého balastu a takhle. Jak se potom dostává k tomu člověk, že má ještě chuť psát sám? No, musí si to člověk nějak oddělit vnitřně. Já si pamatuju, když jsem přišel do hosta, otevřel jsem jako dveře toho hangáru, který slouží jako sklad, a kde jsou ty palety s těma knížkama prostě vyskládaný ve třech řadách do stropu a jsou tam prostě opravdu jako desetitisíce knížek, tak člověk samozřejmě jako prvního, co ho napadne, jestli dává smysl nebo proč k tomu přidávat nějakou další. Ale to přejde a když člověk si uchová nějaký svůj jako vnitřní vztah vlastně k literatuře a ani ne k literatuře, ale spíš jako k psaní jako takovýmu, tak si myslím, že to vlastně je docela dobře skloubit, no tak obojí je to práce s textem a to, co člověk se naučil na vlastních textech, snad může nějakým způsobem použít i v té redakční práci a naopak. A zároveň vlastně je to nějakým způsobem ideální pro spisovatele, no tak jako ten host, že má pochopení i pro moje vlastní psaní, tak jako mi dává prostor občas napsat nějaký román. A já hlavně, to je asi důležité říct, já hlavně jsem jako v tom časopise především, mě to nakladatelství tolik nevytěžuje, to je spíš tak, že když jako přijde nějaký rukopis, který mě osobně zajímá a věřím mu, tak jako rád udělám redakci, ale vlastně je to třeba jedna, dvě knížky ročně, takže já jako jsem zaměstnaný vlastně v časopisu. A to už je trošku jako jiná práce, no, to už je práce spíš se sekundárníma textama a taková jako provoznější, že to mě do toho jako psaní prózy tolik nezasahuje. No, ale teď teda, jestli můžu určitě dělat reklamu knížtenho sta ještě, tak nevím, jestli jste, vy jste asi kluci četli, nevím jak ostatní. Před pár lety vyšla knížka Pálenka od Matěje Hořavy, které jsem tehdy dělal redakci a kterou teda mám moc rád. A teď Matěj Hořava bude vydávat další knížku po prázdninách, myslím, že se to bude jmenovat Mezipřistání. Ta Pálenka byly takový krátký prózy z Banátu, z těch českých vesnic v Rumunsku. Teď je to vlastně jako velmi podobný, akorát se to přestěhovalo do Gruzie, že Matěj teď učí češtinu. Takže jsou to zase takový jako krátký povídky situovaný do Gruzie a myslím, že to bude moc pěkná knížka. No. Tak to je jako radost, když do nakladatelství přijde rukopis, kterýmu opravdu věříte a máte pocit, že teda jako stojí za to opravdu té redakci se věnovat, protože prostě je to knížka, která tady zůstane nějakou dobu, tak to jsem jako velmi rád, ale co si budeme povídat, prostě jak toho host taky, že ho vydává velkou spoustu, tak je to spíš jako vzácnost. Ty jsi někdy řekl, že ve svém příštím románu by ses rád vrátil ke svému původnímu sociologickému zaměření a že by si zkoumal proměny v české společnosti. Máš nějaké teze, které v té knižce budeš zkoumat, co se s českou společností děje a proč? Hele, no, já jsem něco neuváženě řekl v tom rozhovoru, ono to možná neplatí. Ne, já jsem, jako jo, já jsem, ano, chtěl jsem napsat, mu chci napsat vlastně nějaký, jako něco, čemu by se dalo říkat společenský román. To je fakt, ale zároveň jsem teď narazil ještě jako na jiný téma, který mě taky jako přijde zrušující a to asi můžu klidně říct, protože jako nejsem pověrčivý, že mám pocit, že se o tom klidně může mluvit. A to je takový, jestli jste slyšeli o tom výzkumu LSD, který probíhal v Československu v 50. a 60. letech. Že to je jako ne úplně dobře známá a ne úplně prozkoumaná část jako jo, československé historie. A má to spoustu jako prostě zajímavých a překvapivých rysů, že Československo bylo snad jednou ze tří zemí, kde se oficiálně LSD jako vyrábělo, tady to sjíždělo ze zemínek státního podniku SPOFA. A jako skutečně probíhaly jako psychiatrické výzkumy docela jako ve velkým. Probíhaly už v 50. letech, že což je trošku překvapivé, že ty 50. lety prostě máme, 50. roky máme spojený prostě se stalinismem a s politickými procesy, což samozřejmě všechno probíhalo, ale pochopitelně ta doba byla daleko jako členitější a mělo to i tyto stránky, že vlastně probíhal docela pokrokový psychiatrický výzkum v Československu, takže začínal Stanislav Grof tady experimentovat, který pak emigroval do Ameriky a pokračoval spíš holotropním dýcháním, než se LSD. No a běželo to celý 60. roky a pak dokonce, když už v Americe a všude na světě bylo LSD jako zakázaný i pro výzkumný účely, tak v Československu ještě několik let vlastně to tady oficiálně zase běželo, takže tady je docela jako dlouhá zajímavá historie tohoto výzkumu, který samozřejmě je nějakým způsobem fascinující, no, protože jako narušuje naše běžné vnímání skutečnosti a je to nějakým způsobem jako
prostě kontroverzní a tak dále. No tak, tak to bych vlastně nějak, taky se říká, mohl prozkoumat. Tak uvidíme, jestli zvítězí společenský román o 90. letech nebo experimenty s LSD z 60. let. A to je skvělý, jestli jste to neviděli, to dokonce na YouTube třeba jako existují záznamy, protože oni to filmovali už v té době. A je třeba na YouTube velmi půvabný záznam armádního výzkumu LSD, kdy tři důstojníci Československé socialistické armády, takhle přesně tam byly ty tři sklenice, akorát v nich teda bylo LSD a oni si to jako se toho napili a teď se zkoumalo, jestli budou schopni plnit strategické úkoly po požití LSD. No, dokážete si tam představit, jak to asi probíhalo. Postupně svlíkají ty uniformy a teď jako začnou rozebírat nesmyslnost těch papírů, co tady máme. No, takže jako je to velmi půvabný, má to i půvabný stránky a no, hlavně to je to jako, je to velký téma vlastně. No. Takže uvidíme. Mohl bych se taky zeptat? Ano, já se vrátím zpátky před tuhle debatu. Já jsem tady dneska trošku náhodou, ale většina náhody pěkná, ale taky. Knížku jsem načet, určitě přečtu po dnešku. Zajímá mě, jste říkal, že jste to psal 2 roky po tom, vlastně, co jste prožil ten rozchod. A já podobně jako jiný, jsem tam se věnuju taky nějakým textům podobně. A vím, že třeba konkrétně v situaci v rozchodu je pro mě důležitý to fakt na ten papír dát hned, když je to čerstvý. Ten máš 2letý odstup. Byl to záměr s tou knížkou? Ne, ne, vůbec. Já jsem, jak jsem říkal, mě nikdy nenapadlo, že něco takového budu psát a spíš jsem vždycky tak jako tvrdil, že člověk by to měl mít jako oddělený ten soukromý život a to, o čem píše. A spíš ten příběh byl takový, že tak prostě tak víte, jak to probíhá, no, tak když člověk zažije něco, jako, co je těžký zpracovat, tak o tom nejdřív mluví jako s přáteli, nebo může chodit na nějakou psychoterapii, ano, buď to pomůže, nebo to nepomůže, tak prostě hledáte jako další prostě způsoby, jak to zpracovat. No, tak zkrátka, když jako jste z toho okolností spisovatel, když píšete knížky, tak jako dřív nebo později teda si musíte připustit, že existuje i možnost, že byste zkusili teda jako to zpracovat tímto způsobem. Ale já jsem fakt si tomu spíš bránil, jako ty 2 roky jsou spíš proto, že já jsem to nechtěl vlastně psát nějakým způsobem dlouho, no. Pak teda se mi zdálo, že jako, ne, že musím, jak se říká, že musím, protože člověk nic nemusí, ale ten vír nějak jako, prostě jsem to zkusil začít psát a nějak mě to vlastně začalo zajímat. A jsem ale rád vlastně, že tam ten odstup byl, protože ty 2 roky jsou dostatečně dlouhá doba, aby některé věci, které fakt nevidíte, podle mě proto, že jste příliš blízko a že ty emoce vás jako strhávají vlastně příliš do toho víru, tak aby se trošičku jako projasnily a už jste schopen to nahlídnout z nějakého, ne příliš velkého, ale přece jenom odstupu, takže myslím, že to byla tak jako ideální doba, že ještě to bylo nějakým způsobem jako živý, že teď už bych to knížka jako nenapsal vlastně, protože už prostě to není tak jako horký. Takže to bylo ještě jako živý a zároveň už teda jako to člověka tak jako nepohlcovalo úplně jako. Super, děkuji. Nemáte ještě někdo nějakou otázku? Já bych se ráda zeptala, jestli se nemělý, váš otec taky píše knížky. A měl jste někdy potřebu, nebo bavili jste se někdy o tom, jako jak psát, nebo jestli jste se i radil, jestli to napsat, nebo jestli to bylo vyloženě z vašeho nějakého toho vnitřního cítění? Ne, nebavili jsme se o tom, to jsou taková zrovna, to jsou tak, myslím, že ta knížka je hodně o věcech, o kterých se s rodiči často mluví těžko, samozřejmě záleží na vztahu a jsou různý vztahy mezi dětmi a rodiči, ale my tyto věci úplně jako nezdílíme, no, že to je příliš jako intimní a takže vůbec. Otec, mám pocit, i tak měl jako, nevím, jestli ostych je to správný. Já vlastně si nejsem jistý, jestli tu knížku četl po té, co vyšla, přestože jako jiný knížky moje četla, já čtu jeho knížky samozřejmě, ale čteme to vždycky, až to vyjde. Jakože nebavíme se o těch rukopisech ani o tom psaní. Mám pocit, že oba jako cítíme, že to je trošku jako jinde než v tom jako vztahu rodinným. No, že každý má ještě tady ten jako svět té literatury, ale jak tam taky v té knížce někde jako není to téma u nedělního rodinného stolu. Děkuji.
Možná už můžeme takhle rovnou volně v volné diskuze, tak jestli máte ještě nějaký dotaz, tak pokládejte. Vypadáte na první pohled taky jako záručivý mladý muž. Tak se chci zeptat, tak takhle relaxuje, že záručivý mladý muž. Jak relaxuje? Jestli u nějaké knihy, jestli třeba máte nějakou oblíbenou knihu, kterou jste jako... Ne, jako spisovatel, myslím, jestli třeba máte opravdu takový relax, že někdo si prostě vezme knížku a já taky mám svou knížku, že jsem ráda, že ji otevřu, vím na jaké stránce, protože tam je přesně to, co chci teďka přečíst. Hmm. Tak jestli třeba máte, anebo je to úplně z jiným způsobem. No, chtěl jsem říct, že vy zapomínáte, že právě jako je to moje profese. Já vím, právě. A rozhodně nemůžu relaxovat u knih. Já pracuju u knih a když jako chci relaxovat, tak jako jdu hrát tenis, no, nebo dělám něco úplně jiného. No. Tak ne, tak samozřejmě pořád čtu knížky jako mimo prostě host a čtu je rád, ale jako moje čtenářské kapacity nejsou neomezený a jsou jako z velké části naplněný prostě prací. Já už jako nechci vlastně se dívat do monitoru, to je ten problém, ono nejde ani o jako... Jako knížky jsou ještě v pohodě, ale prostě nechcete se už jako moc dívat na text a ještě teda, když je to v monitoru, tak to už vůbec nechcete, takže... No, tak teď je to třeba lepší pro mě, jakože jednak, že byla karanténa, jednak časopis Host přes léto nevychází, takže teď máme takový prázdniny, tak můžu víc číst jen tak jako, co mám chuť číst, ale... Ale... Jo, jako pokud se ptáte, jak relaxuje záručivý muž, tak relaxuje tím, že se steká na tenise a vůbec nevypadá záručivě. Určitě to nemá se to činit. No. A třeba nějakého českého autora, kdybyste jako třeba řekl, ano, tak ten je... já vím, že to je samozřejmě, nechci říct konkurence, to je takové ošklivé slovo, ale přece jenom si říkáte, že jo, tak to je český autor, tak to je dobrý. To se mi líbí. Čtěte toho hodně určitě, tak třeba jestli byste měl nějaký, i třeba pro nás tip. Ale jo, určitě, no tak padl tady ten Matěj Hořát, to mám moc rád. Mám vlastně dost rád knížky Marka Šindelky, že, což je můj generační vrstevník. Měl jsem rád Jana Balabána, který už teda nežije 10 let. Mám rád i toho zpropadeného Milana Kunderu vlastně, i když ne bez výhrad a ne všechno. Myslím, že Ivanka Mišková má vlastně ty dvě knížky, co vydala, tak jsou obě dobrý. No, jako, jo, takhle. Ale víte co, zase nesmíte, já spoustu věcí neznám, jo. Ono, jak prostě zase člověk pracuje v tom nakladatelství, tak a časopis taky zavalený tou prací a nestíhá zdaleka číst ani jako všechno ze současné prostě české prózy, přestože by jako nějakým způsobem rád, tak prostě není kapacita, takže zmiňuji spíš tak to, jako co znám a co mi přijde, jako, že stojí za pozornost, ale spoustu věcí nezmiňuji, ne protože bych jako je neměl rád, ale protože prostě jsem je sám nepřečetl. Děkuji. Tak ještě nějaký dotaz? Jestli ne, tak možná poprosíme poslední písničku. Premiéra, já a kytara. Tastes like strawberries in a summer evening, and it sounds just like a song. I want more berries and that summer feeling. It's so wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without. I'm just thinking out loud. I don't know if I could ever go without. Watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high. Watermelon sugar high, watermelon sugar. Strawberries and the summer feeling. Maybe you're the end of truth. I want your belly
summer feeling. I don't know if I could ever go without. Watermelon sugar pie, watermelon sugar pie, watermelon sugar pie, watermelon sugar pie. Summer feeling. I don't know if I could ever go without it. It makes you know what a melon sugar.